Ahoj přátelé a kamarádi, já vás vítám u sledování dalšího videa ze sekce naučných videí, kde vám know-how prozradíme, jakým způsobem se odstraní pryskyřice, jakým způsobem se z života odstraní smůla. První věc, je škodná nebo neškodná pryskyřice na autě? Za předpokladu, že se rychle z auta odstraní, je neškodná. Za předpokladu, že ji tam necháte ji tam prostě dlouhou dobu, tak ta pryskyřice má v sobě kyselinky a dokáže naletat lak. A my se podíváme, jak ji odstraníme. Potřebujete mikrovláknovou útěrku, potřebujete odstraňovač asfaltu, například TER od Gionu, nebo Oblitar od Autofines, anebo řada dalších produktů od jiných značek. Teď je důležitý si nanést na to postižené místo trošičku toho téru a ještě než začneme, řekneme si pravidla. Netlačím a raději stokrát opakování, ale netlačit. Jedno zatlačení znamená, že tam způsobím škrábance. Tak se podíváme na to, co zde máme za tu pryskyřici a podíváme se na to, jak to společně já s vámi, vy se mnou, teď odstraníme. Přátelé, tady v tom místě, sledujte, je ta pryskyřice. Jo, tady toto je ona. A my ji odstraníme tím způsobem. Nanesu. A necháme působit. Jenom malá informativní vsuvka. Pokud zakoupíte kvalitní produkty na odstranění asfaltových nečistot, jako je právě třeba od Gionu právě produkt TER, tak se nemusíte bát toho, že by tento přípravek poškodil například lak. Samozřejmě vyhněte se přímému slunci, určitě bych doporučil mimo slunce, ale nebál bych se to tam nechat třeba 2, 3, 4, 5 minut. Když budu chtít odstranit tu pryskyřici, nanesu přímo na to, nanesu si ještě na útěrku, ať ji mám pěkně vlhkou. A jak jsem říkal na začátku, nebudu tlačit, ale raději 10x opakovat. 100x opakovat. Dámy a pánové, toto je všechno. Já myslím, že jste to viděli. Samozřejmě, když máte takhle inklinované místo, kde jsme odstraňovali pryskyřici, doporučím potom tam provést jakýkoliv ošetření. V tomhle případě se to voskuje, takže provedeme převoskování tohohle místa. To je všechno. Mějte se krásně. Zase někdy příště. Ahoj. Přátelé, ještě malá vsuvka za předpokladu, že se vám přeci jenom stane, že za to zatlačíte, protože na to spěcháte, tak se to vůbec nebojte. Za prvý existují leštěnky a za druhý toto je v podstatě na jeden krok leštění, takže není to, že byste způsobili škrábance, jako když vás nemá rád soused. To je úplně jiný škrábanec. Krásný den.